My vás vítáme u dalšího vlogu, u 6. tenhle ten rok. A Martin mi jde právě tady do toho výklenku přidělávat ty moje kytičky, co jsem vám ukazovala v tom minulém vlogu. Je to prostředek? No, asi snad. Ty tady děláš nepořádek! Tak jsme to pověsili. Takhle to vypadá relativně jako dobře. Ovšem takhle, jako když potom si pod to stoupnete, tak vidíte... Zmíku. Tak vidíte, jakoby spíš jenom ten, no. Tak nevím! Nevím, no. Líbí se ti to? Jiu. Tak jsem byla nakoupit a koupila jsem takového malého Valentína pro pejsky, pro Lexu a pro Marťu. No a samozřejmě, když jsem nám koupila pastičky nový na zoubky, barvičku novou na vlasy, na tohle. A rouž opět na stole, že ano? No jo, hezkýho Valentína a rouž, hezkýho Valentína. Chceš pusu? Martin mi prý koupil kytičky, ale nepřišly. To nevadí, miláčku, jsou žurny. Obrázek je taky hezký. Tak, to bude všude to lízátko, viděno. A máme tady další balík z Číny. Větší nebyl? Jsem objednal brachu Lexovi. Brachu pro Lexíka, jo? Když nechci to druhý, tak ho objednal z Číny. A nebo je blbý, že jako je to Aziat? Tak jak poznáš. Aha. Myslíš, že tam bude brácha? Táta tam bude, novej. A to si ho musíme teprve poskládat? Co to je? To je izolace do karavanu. Izolace do karavanu. No bože. Z tohohle balíku jste jistě nadšení jako já. Wow, izolace do karavanu. Tak právě tady připravuju z Míce jídlo. Dělám jí tady mrkev, trošku jí zatahuju maso a pak ho uvaříme z rýží. Protože je nějak špatně celkově Elojce, tak jí to takhle udělám trošku dietnější to jídlo. Zasypuji to trošku probiotikama a snad to bude lepší. Tak, Elojka už baští. Nevím, proč teda se jí udělalo takhle jakoby špatně, ale myslím si, no bojdlo to. Ne, myslím si, že je to kvůli tomu, jak ona teďko v zimě žere sníh. My to teda zakazujeme, ale samozřejmě, když je vypustíme na zahradu, tak i člověk tolik nekontroluje. A Martin nám tady vaří guláš, ale ten budeme mít až na zítra. Dneska jídlo už máme, protože já jdu zítra na ty oči, tak aby tady měl Martin oběd udělaný. Lexík ho bude mít taky připravený, jenom to ohřejou. No a já jsem si pokydala pyžamo barvou na vlasy. Takže jdu si to oplachnout. Mám umyto, tak snad se to povede jako vždycky. Jinak s tím kercher kamarádem jsem se už jakože zkamarádila. Vychytala jsem to, vždycky chlupy vyházím do záchodu, splachnu to do záchodu a tohle z toho hodím vždycky na 25 minut do pračky, ono se to vypere. Hele, první tohle Lexi. Ono se to vypere a zvykla jsem si na to a jsem s tím nakonec docela jakože fakt spokojená. Mně prostě vždycky chvilku trvá, než si na něco zvyknu. Tak, děkuju. Děkuju, poslední. Lexík se vyspal. Tak já budu dělat ke svačince batáty a mrkvičky, udělám mu hranolky, tady mu to zasypu dětským grilovacím kořením, to jsem si sama namíchala.
To jsem si sama namíchala, asi jste to neslyšeli přesto, jak to spadlo. Tak, dala jsem na to oliváč a šup s tím do trouby. Jinak s vlasama jsem spokojená a chytli mi krásně, že jo? Máme takový hodně zrus. Přeji vám krásné ráno, máme teda dneska středu a já právě jedu si konečně nechat odstranit ty dioptrie. Martin byl dneska na rehabilitaci. Řekni nám, Martine, co ti dělali s těma tvýma rukama vůbec? Kroutili je. Můžu to říct za tebe. Cililink. Martin byl na... Ale můžu. Martin byl na rehabilitaci, zjistili mu tam, že má zkrácený ty šlachy a bere i tabletky na zánět těch šlach, tomu zase řekl ortoped. A dělali ti nějaký parafínový zábal, že? Nebo co to bylo? Nějaký bahenní zábal mu dělali a byl ve vířivce, že jo? No. A potom mu to fyzioterapeutka tak různě kroutila a ještě něco ti dělali? A ještě byl na magnetech, tak doufám a myslím si, že by to spadnul mi mobil. Tak doufám, že by to mohlo jako pomoct, takhle, že to by taková komplexní léčba. My jedeme právě s Lexikem na poslední očkování, na poslední Bexero. A Martin ještě pojede na rentgen těch rukou. Tak vyrážíme. Tak. Já zmáčknu, jo? No to je vysoko, tam nedosáhneš. A jedeme. Tak, Lexik je naočkovaný. Ječka, jsem nesmáčkla. Máme naočkovanou hexovakcínu, Prevenar, teďko to Bexero. A teď nás čekají ještě spálničky a tak. A pak bych ještě dala... Ještě jednu, teda mi to je ta očkovací látka. Ale je to taky na ty meningokoky. Tak ať to má všechno. Já jsem očkovací matka. Jsme právě byli v zásilkovně a mám balíček. A jde se to otevřít. Přišel mi balíček od firmy Krovler. Je to česká rodinná firma, která šije věci ze 100% merino vlny. A tenhle ten balíček dostal Alex a obsahuje rostoucí body a legíny z celoroční merino vlny. No a jdeme mu to hned oblíknout. Dala jsem vám sem Instagram a samozřejmě stejné mají i webové stránky, ať můžete kouknout na to, jaké mají další vzory. Lexu necháme pracovat a my si řekneme něco o téhle merino vlně, která je ze speciálně vyšlechtěných ovcí. Má úžasné vlastnosti a proto se hodí právě pro aktivní lidi, kteří sportují, nebo třeba například pro pejskaře, anebo takhle pro malé děti. Merino v zimě hřeje a v létě chladí. Hřeje i mokré, tudíž je to ideální pro děti, co třeba slintají. Nebo pro sportovce, kteří se propotí a pak se bojí prochladnutí. Merino dokáže absorbovat pot až do 30% své váhy. Co je velká výhoda je, že i potom, co absorbuje ten pot, tak nepáchne. Stačí ho potom pouze vyvětrat a je znovu k použití. Pro děti je ideální právě do nosítek nebo do autosedače, protože se vám tam nestekají, že jsou spocený a mokrý. Nemusíte se bát pořídit tenhle ten kus do svého šatníku ani pro děti, kteří mají například atopický ekzém nebo citlivou pokožku. Alex má momentálně na sobě takzvaný celoroční merino. Zvolila jsem takhle dlouhé rukávy, ačkoliv to má na léto, protože se mi aspoň v létě nespálí a vím, že mu nebude horko. A v zimě ho použiju jako podvlíkací vrstvu. Lexa má s merinem už zkušenosti, první set dostal ve 4 měsících. Vydrželo mu od velikosti 62 až do velikosti 80, což mi přišlo naprosto úžasné i přes vyšší pořizovací cenu. A jelikož se Lexa hodně potí, tak jsem právě na léto zvolila i merino overall. A nemůžu si to vynachválit. Tuhle dvouvrstvou kuklu nosil Lexa jako novorozenec a vždycky měl hlavičku úžasně teplou. Navíc mu nefoukalo na krk, jako když se nosí běžné čepičky. A na jaro a na podzim jsem pak volila tuhle tu jednovrstvou kuklu. Věřím, že tenhle ten komplet bude Lexa nosit určitě 2 roky. Dítě, když vyroste z toho bodíčka, přiděláte extendor a nosí ho dál. A rukávky s legínama se dají ohrnout. Tak co?
Dáte i vy šanci Merinu?